Možná budeme muset chvíli počkat, než nám najede server. Já jsem mezi tím tady sežral čuros. Dobrá věc. Že si můžeme tím povídat, nevím, jak dlouho to bude trvat. Možná mezi tím můžeme dát zase tam tu hru, než se to, než mi to najde nějaký místečko. Čekej. Co kurčinu, ty furt paříš? Ty furt paříš to, Rocket League? 36. místo. A tu mám i tu priority queue. No tak zatím dáme tam tu věc, co jsme hráli. Než... Jo, to bude trvat. Než mě to pustí bez normálního Daisy, no tak se tady... Zatím vyzkoušíme tohle. Ta kamera vlastně se celá resetla. Takže, multiplayer, Game Master, multiplayer. Daisy. Počkej. Join. Koukám na... Dva normální Daisy. To jako spadne, jo? Když pustím tohle, tak... No to ne. Chci hrát, vole. Tohle by měla být jenom výplň. Dammit. Bez náboru. Ne, to já nechci hrát tohle, já jsem chtěl, tak to je na hovno. To je dosti na hovno, protože... Jakmile jsem spustil tuhle hru, tak se vyplu Daisy, jo. Ty vole. Zahraje něco jiného, než se to načte. Protože tam bude fronta tak do 30 lidí. To víc vlastně tam bylo. A jakmile zapnu jenom Steam hru, tak prostě mi to vypne tuhle, jo. Můžeme zahrát třeba něco v prohlížeči, co? Než mě to dostane tady do té hry, ty vole. 37. To já nevím, jak dlouho to může trvat, jako 37 místenek. To je hustý, že jsou ty servery tak plný. Protože já nechci jít na server, kde jsem hrál, protože zítra tam bude vibe, jako proč bych tam chodil? Jo, a to, tenhle ten je Viplay týden, takže to jako smysl nějaký má. Ty ostatní jsou taky, čekej, tuhle verzi, refresh, počkej, to je nějak málo? My už možná přišli na tu novou verzi. Jo, protože se napsal rearmed, ok. No, ten Ground Zero 99 ze 100, to tam je prostě do místo pro někoho a někam jde, vole, 15 lidí, fakt nejdu. A swipe, no. To jsou všechny plný. Tenhle ten je... Pojďal to americký, nebudu hrát na americkém serveru, že jo. Hello, rearmed. 4.
Na tu čtyřku. Okay, tak to nainstaluji. Kolik to má? 130 MB, to je v pohodě. A ten další mod, doufám, že to nemával 20 GB. A 5 MB, nice. Tady je znova ARM 4. Protože vole... Ale tam jenom se byla taková fronta, ne? Když tam bylo 124 lidí. A teď tam je 126. No jinak jako sorry, ale to asi budem se vymyslet nějakou jinou hru. It Careers. Nikdy nehrál na Realm serveru, který jsou populární. Connecting. Waiting for... OK, dobrý. Neskoušel. Já jako Daisy jsem moc nikdy nehrál, až teď poslední měsíc jsme to zkoušeli nějak trošku. Já jsem chtěl zkusit ten Armory Forge, ale je to fakt hodně nevychytaný. Jo, protože to je, vole, to je úplně nějaká jiná mapa. To je ten problém. Já chci na Černarus, jo. To jsem si vůbec nevšiml, že hrajem jinou mapu. Dammit. No, jaký Melkart, vole, tak to je ten důvod. Já jsem se to tady mám. Škrtnutý. Hrál na tom Sunnyvale, no, ale... Wiped. Unlimited, ne. Taky nemám to koupené od doby, co je to na Steamu a mám teprve nahráno cca 200, teda 120 hodin, až poslední dobou mě to chytlo. No ale tak to mám stejně, no. To mám stejně. No tak si asi tady vystojíme tu frontu a zahrajem si, já nevím, co si můžem zahrát. Něco si zahrajem na Xboxu zatím. Než mě to kopne tady do tý... No budeme zase nějaký 40. že jo. Já to mám taky, že jo, už třeba 10 let tu hru a hráli jsme to, když to vyšlo, tak jsme to zkoušeli. Tak jsme to vždycky jako jednou za dva, za tři roky jsme to jako na chvíli zapli, ale... 34. jo, to není hrozný, ale já nevím... Jak se to moc hejbe. Jako to klasický Daisy bez modu je docela nudný, nebo že tam toho moc není. Jako je to, má to svoji zase atmosféru, je to takový jakoby víc drsný, ale teď přemluváš ty je. No, já mám rád takovýhle hry, no. Jsme zkoušeli, že ten Deadside, což bylo docela zajímavý. Teď jsem hrál Rust, no a teď zase bych si zahrál Daisy, no. Jiný, co mě na tom vadí, je, že tam mám takový minilagy, no. Ale... To se s tím prý nedá nic dělat, no. Že ty novější grafiky prostě... Nebo že spíš ta hra není optimalizovaná pro ty novější grafiky, no. A teď je právě nový patch. Já jsem myslel, že už budou všechny servery na tom novém patchi, ale asi až bude další vibe, tak na to přejdou, no. No, tak si můžeme zahrát, hele, dáme si zatím, bude to zavádějící, jakoby, název streamu, ale dáme si asi zatím fotbal, než mě to tady prostě, než mě to hodí na ten server, no, to se nedá nic dělat. Protože to tady bude muset počkat. Nevím, jak dlouho jako to může trvat, že jo, protože, no, to, jako možná se tam ani nedostaneme, takže já tady to zatím přejmenu na fotbal. Upravit video.
Protože to je fakt špatný. A až to bude, necháme tady běžet v pozadí. eFootball 23. Budu to nějak pojmenovávat. Uložit. Xbox je za play. Tady dáme tohle. Chat si dáme sem. Uložit. Je to uloženo. Tak. Špatný samozřejmě thumbnail, no, to je jedno. To právě nechci. eFootball pustíme tady a ještě musíme na své OBSko. No hele, zatím jsme se nehli ani o jedno místo, no to je špatný, to je fakt špatný. Jsou ty servery hrozně plný. A OBSko. Slyšíte zvuky, vole, ze hry, ale hru ještě nevidíte. Je sorry, Trtio, ale bohužel servery jsou teď plný. Já nechci jít na server, který zítra vypne prostě, to fakt nejdu, no, to nemá jako pro mě smysl. A my si pustíme tady tak. Pustíme. Využijeme vlastnosti. To je jaký monitor? Ne, to je ten druhej. Tenhle. No, Daisy je dobrý, no, mi se to jako líbí. Já, ještě to mám špatně pojmenovaný, vole, to video. Upravit video eFootball. A nastavím tam i správnou hru, ať to je teda není úplně zavádějící. Hry eFootball. Že sorry, nejzí snad bude, třeba tak za půl hoďky. Ještě se koukneme teda, jenom tak. Uvidíme, dáme jeden zápas, pak to stěknem. Jakým týpkoj se hrajem? Unable to proceed. Suspended. Jo, on dostal červenou kartu. Já jsem vlastně minulý zápas prokoučoval, protože jsem se nechal vyloučit. Tu šameny vlastně dostal červenou kartu. A místo něho dáme... Imich. Nevím, třeba tady Matič, vole, tam bude, to je jedno, na střídačce to už je jedno. Ale ještě mám takový pocit, že to tady vzlobí, vole. Pojit. A znovu připojit. Máme to kolečko. Nebo ten kurzor. Jevole. Ahoj, jak se máš? Čeká, tady se snažím nějak nastavit. Proč tam je ta blbost? Já tam nechci tenhle kurzor. Odpoj se znova. Připoj se znova. Čekej, to je... Jo, nehovor mihla, okej. Okay. Je tam furt to, vole, ta blbost, co je? Aj. Jak se tam toho zbavíme?
No hele, původně jsem teď měl v plánu hrát DayZ, ale čekám ve frontě na server. Ha! Vyřešený problém. A hele, takhle, já ti to řeknu takhle. FIFA má super, má herní módy, má licence, grafiku, audio, všechno super, ale mě nebaví ta hratelnost. Prostě tam ty hráči bruslej po tom hřišti. Prostě to není fotbal. Tohle to nemá herní módy, je to hnusný, hrozný komentář. Žádný módy, ale zase mě baví ta hratelnost, no. Takže asi takhle ti to řeknu. Takže jako za mě nejlepší fotbal je od Konami ta 21, kde jsou nějaký ty herní módy a můžeš hrát svou kariéru, ale už prosím, už jsem taky přehranej toho, protože už to člověk zná, že je to starý. Takže čekám, až ten eFootball, až tam snad tenhle rok, na konci tohle roku dají Master League, aby člověk mohl hrát prostě nějakou kariéru manažera a hrát to offline. To je to online, jako je to fajn, ale já mám radši fotbal víc offline asi. A FIFA je pro mě nehratelná, no. Je to prostě hrozně arkádový a hráči tam brusli. A ta 24 FIFA nebo EA Sports FC, to je jedna, jak se jmenuje, bude úplně to samý. Bylo vidět z těch trailerů, že tam nic nezměnili. Tak pojď. Jakkoliv skóre, to nechápu. Ne, oni mají ten Ultimate Team dobře udělaný, jako FIFA. Má všechno jako super, ty herní módy a tak. Graficky je to fajn. Ale ta hratelnost mě nebaví, no. Byl faul, pane rozhodčí. Teď nevím, jestli jsem moc nahlas, nebo jestli hra není moc nahlas. Stevie Gerrard. Johan Cruyff. Zkus to, Johane. Damn it. To přečtu, jo, za chvilku. A bacha, teď na ten break. Dobře, Kalulu. A tady je volnej nejmič. To není gól, jo. A bacha na tohle, bacha na to. No, ještě. Dobrý, to máme. Dobrý, nejmič. A tamhle je volnej Snyder, ne, byl obsazený. Že neřeším grafiku a okolo řeším, když někdo dá speciální oslavu na gól, tak mu to chcem oplatit a tam... Jo, takhle, já jako chápu, no. A jsem tam prováhal. To jako oni takhle brnkají na nervy, no, těma oslavama, to já chápu. Tady taky, to je stejný. Jo, Hernandez, bacha. A nejmič, pošli tam bochánek na Haalanda. Ajajajajaj. Ještě, vrať to tady. Pane rozhodčí, pískejme něco trošku. Klidu. Neymar. Sklepni to, ano. Tak Wesley, co si uděláš? Teď musíme se tady hlídat a nevím, kdo to tam nabíhá. Jo, přesně tohohle, Haalanda. To pošli zase na... Ano, tam to nemělo být, ale okej. A pojď nejmič. Ten tříček. Ne. To musíš mít, kámo. To byl faul, jo. Okej. No, takže...
FIFA se hraje příjemně, ale prostě není to fotbal pro mě, no. To samé jako mě prostě hrozně štve NHL, no, to je taky. A miluju hokej, ale... Pojď. Tohle není dobrý. Aha, to je dobrý. Teď jsem to teda docela kostrbatě vyvezl, ale dopadlo to dobře. Pojď, pojď po něm, po něm, po něm, po něm. Jsem to dlouho nehrál, takže hraju hrozně. A týpek taky žádný zázrak není, ale... Jim se otlačí ty vole ten hráč tělem. Měl být ten rychlej centr. Ne, ne, tam bacha, tam vznikla mezera nahoře, ale dobrý, Kalulu to má. Sice hrozná nahrávka, ale to nevadí, Kalulu aspoň se zastavil předtím, teď to máš taky, Dumfries. Johan Cruyff. Hele, já čekám na to, na Daisy, až se dostanu, až se na mě dostane to, řada. Ajajajajaj. Že tam to se nehraje moc dobře, to co jsem hrál. A chci hrát klasický Daisy, akorát že ty servery, které byly vypnutý nedávno, jsou plný, tak čekám ve frontě prostě, no. Dočekal samozřejmě. Tak a Stevie. Ne. Kimmich. Jak Windows 11 ty vole jsou furt docela jako shit. Jako furt to dělá chyby, který vole. Se mi prostě stalo, že byly neovladatelný, jsem musel natvrdo restartnout. Nefungoval ani task manager. Se do něj nemohl dostat. Bude 2-0. Čekaj, jaká se tím kouknu, jak vypadá Daisy. Výhoda, že to můžem. Jsme 25. no, takže to vypadá, že... Že to bude muset dát ještě tak... Pak jeden zápas a možná už se dostaneme do Daisy. Byli jsme 36. no, když jsem to zapnul. Tak měl dvě střely na bránu, dva góly, ale nutno podotknout, že já jsem vůbec nic nevytvořil, takže... Teď se to seká, já to vidím, já to vidím. Ale já se z tohohle poseru. Já to i slyším, jak se to seká, že jo, ty vole, zase ty Windows 11, ty vole, ten mi, to jsem udělal zase blbost, vole. Ach jo, proč jsem si myslel, že Windows 11, vole, budou dobrý nápad. Teď to vypadá v pohodě, no, to musíš prostě restartovat, vole, a... A už to jde dobře. Tak to někam hoď, kámo, nevíš. Otočíme to. Prostě budeme nekompromisní. Okej, okay, teď dostanu na 3-0. Ten sprint nebyl dobrý, Konaté. Ale ne, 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 ne. Špatný nahrávky. Švakimich. Zajímavá střela. Schneider.
než to by to vykopnul, tak už o ten balon přišel. Musíme ale trošku být v pohybu, kluci. Ne, to bylo hrozný, ale tohle bychom měli mít. Tam to bylo. Takhle jednoduše přijdu o balón. To je 3-0. A celou dobu se snažím útočit, ale útočím strašně a on pak prostě z jednoho protiútoku mi dá gola, no ale tak. Já to řeším strašně, takže jako není se čemu divit. No, pojď, Kimmich. Ty vole, no. Nemůžu držet ten balón nějak dlouho. Pojď už. No, hele. Ještě není konec, chlapče, ještě není konec. Kontaktní gol, no kontaktní úplně ne, ale ještě spíš takový gol naděje trošku. No, tohle bylo úžasný, ale když my zatlačíme na něj. To bylo ale, ty vole, ježišmarja. Ach jo. Tam ta nahrávka, nevím prostě kam to nahrával ten hráč. No, tak teď už je to špatný. Jsem neudělal kličku nějakou. Nevzdáme to ještě. Offside. Čemu mi je držení balónu, když... Okay, on ani nehraje, vole, a... Týpek ani nehraje a nemusí hrát, jako... Jako 3 góly mu nedám, jako ani náhodou. Jsem hrozně propad v té obraně a v tom útoku jsem byl úplně k ničemu. Nesmím prostě po něm tak vybíhat, no. Pojď. Prostě v obere vle, aniž by hrál. To je strašný. Jo, nevím, jsme prostě tak podle mě půl na půl nějak. My jsme to dlouho nehráli, ale je to furt stejný. Jako je to v pohodě hra, ale člověk už to hrát fakt asi nechce, no. Já neudělám žádnou kličku, nic. Jo, hned se bere ten balón.
Roh. Už by mohlo být to Daisy. A co si myslím, že bude ještě na jeden zápas v tomhle tom. Tak se dej 5-1. No jo. Tak já to zatím využiju a kouknem se na Daisy. Ve 23. To je špatný, no. Teď se seká prostě. Jakmile to přepneš, tak se seká odpojit. A musí se zase připojit. Tyhle, to je fakt hustý. Proč střídá na... Bayern Munich can make their change now with a break in play. Bayern Munich totally rampant here. It's been cut out, well played. Number 15. Here's Gerrard. Tam to kope? Nevadí. Byl debakl. Ale nějak mě to fakt netrápí. No, 6 střel a 5 gólů. To znamená, že jsem musel být fakt strašný v té obraně, když jsem ho takhle pustil do takových tutovek. A oni to hodně zautomatizovali, vole, tu hru taky, ty vole. By náhodou lidi, vole, nedělali něco sami. Je fakt, že vlastně, když člověk pak byl v té první divizi, tak i když jsem to vůbec neuměl hrát, tak jsem prostě třeba ukopal nějak remízu. Protože týpek, vole, se prostě přes to nedostane, přes tu obranu potom. Jak trvá? Takže to Daisy je tak plný, no. Prostá divize, týpek, OK. Tak pojď, budeš překvapený. FC Ivlita. To zní fakt dobře. Asi nezmí... já jsem se tam... to je jedno. A jsou všichni v pohodě. Já jsem si tam nedal toho tušamenýho. Vlastně co vymýšlí týpek? Tak co bude, chlapče, vole? Ještě bude minutu tady? Ne, dobrý. Tak. Ahoj, Grimase, jak se máš? Musíme hrát prostě zodpovědně a bude to dobrý. Da, da, da.
extra. Try telling this lot. Bienvenidos out to this, the week's most eagerly awaited. Mas José Mourinho. Event which has magnificent scenery as its backdrop. It is tribal and it has aroused the most primal of instincts. Tak pojď, Mbappé, Casemiro. We are glad to have you alongside us for it. One glance and you know where we are. It is one of the most recognizable arenas for the beautiful game in the world. And boy, does it add to the foul. Přesně tak, pane rozhodčí, vole, konečně něco pískáte. What a start. Free kick in a dangerous position in the opening minutes. Ajajaj, sekávačka byla moc okatá. To bylo taky moc okatý, myslel jsem, že to ale projde teda. Aj. Hele, FIFA mě nebaví, no. Máme. A tohle hraju jenom teď kvůli tomu, že čekám, až se na mě dostane řada v Daisy. Což ale se třeba ani nemusí stát, upřímně. Jinak jsem rád, že si máš dobře. Bernardo. Ježiši. Nice. Johan Cruyff, the human phenomenon known to so many. Už byl za čárou. Co tady chceš, Číčo? Co tady chceš? Musíš mít Dumfries, výborně. Dembele, tak co? Balon mi utekl. Ne, to jsem neměl dát z první. No, ne, tak tohle, golman. Dobrý, jsem se bál, že to někdo zastaví. Hodně natěsno, docela presuje týpek, ale tamhle je volnej Dembele. Zcela volný Dembele, který to napálil úplně mimo. Škoda. Osma Dembele, vole, dobře utekl. Našli jsme mu tam prostor. Proč se zastavil Neymar, vole? Z toho chmít. To není faul, jo? Damn it. Konaté. To Hernandez, vrať to. Hezký ťukanec. Pošli to tam na Haalanda. Jemnej centřík. Hezky to tam usměrnil od země a... Hele, já FIFU nemám ani nainstalovanou. A já ji fakt hrát nechci, mě nebaví. Se nezlob, mě fakt FIFA jako nebaví, no. Neymar will not want to lose out here, not against this opponent. Neymar. Pojď, tam je volný, ale ne. Ne, v pohodě, ježiš, v klidu. Teď je tady nějaký, ty vole, hus přehuštěný. Ne, nech ho bejt. Dobře se odstrčil, i když je to za cenu faulu, ale... FIFA má spoustu dobrých věcí, ale ta nejdůležitější pro mě je na tom špatně. Za mě jako. Tak pojď nejmič. Tak ale, ty vole, no proto. Trošku tam zašláp. Co udělám, nějaký centřík? Ačkej, mohli bychom si... Jde Erling, tady, hele, pojď takhle na přední tyč.
offside, no. No, hratelnost je prostě u mě nepřijatelná ve FIFA. Je to prostě, bych to nazval ping-pong smíchaný s hokejem. Ono to zábavný je, ale... No, o! Oh, je tam! Bochánek! Rád já dám góly, vole, většinou z centru, já bych chtěl, vole... dávat jiný góly. On se na to koukne, jo? Tu se divím. Byl dobrý centřík. Semiro, pojď. A nechte bejt. Kočka tady chytá můru, tak chytej, kočko. Jej míč. On to neměl by, měl to být zpátky tady na Johana, výborně, Johan to získal. No, hezky. A to se tady to hrozně ucpaný. Tady myslím, Neymar vyhraje, vyhrál to, dobře, a pojď ještě nejmíč, ne, Bernardo Silva se vrátil a pohlídal si na ten náběh. Tvej, už si nahrával, ne, přece Erlingu. Teď mi to prošlo, tam je volný Dembele. Škoda, no. Týpka přehráváme, ale furt jsem schopný dostat prostě góly z ničeho. Jo, nesmíme nechat být. Ale hraje hodně o tom dobře si hlídat prostě ty náběhy, no. That he should have come up with something better there. Encouraged the pass with an intelligent run, but the pass just lacked pace. Ono, hele, a Johan, ještě běž. Ten nábych nebyl ideální. Pojď, Kimmich, vrať se. Ještě Kimmich. Foul, ok, nevadí. To zkoušíš, jo? OK, proč ne, no? Jako bylo to docela daleko. Trefil se z dobrány a máš to hroch? Dobře, no, tak asi víš, co děláš. To bylo divný. A nevím, čím se odstrkuje ten protihráč, možná tímhle spodním. Těžko říct. Máme. Dobrý. Na hovno. Ježiši. Tohle blbý. Bylo to halus. To jak odrazilo od mýho hráče, že to chci vidět, to byla hrozná blbost. Jako on tam tu šanci měl velkou. Jak to ten golman chytal? On to nechytal rukama, ale nohama? Co to? Vole, ach jo. Co to bylo za blbost? No, a teď musíme bránit, protože, vole, se tam takhle pak jednoduše dostane.
Chtěl v obránce, ne? Tyva, ne golman, tyva. To měl být tady na Johana. A nevadí, jiný míč. Ještě bojuj, Rudiger má problémy. Casemiro. Cruzeiro really just need to be careful for the next 10 minutes or so. Deal with the pressure. Dobrý. Now it's Haaland. To tam pěkně sevřeli, ale dobrý. Špatný. To bylo hrozně zbrklý zase. Ne, teď tomu hlídáme. Pojď sklepni to. Nevadí. Zase hlídáme. Tam jsem to nečekal. To pěkně udělal. To pěkně rozebral. A už jsme zase v říti. Mám úplně stejnou kartu toho Neymara jako já. Okay, střídej. Co tam vidíš, Číčo? Tak počkej, kouknem se jenom informačně. Nebo informativně. Jak to vypadá s Daisy? 16. pozice. Co možná neseká teď? 16. pozice, to je hustý, ty vole. No to já půjdu dřív spát, než se dostaneme do Daisy, vole. To je fakt hrozný, víš co? Teď už tam čekáme 3/4 hodiny. A dostali jsme se z 30. Seká se to. Musíme to... Tohle je taková píčovina. Dej to do čáru, to dej. Vždycky to musíš vypnout a zapnout. Hlavně nedostat gola. Sorry, teď se vám to seká. Tak. To je prostě, vole, neuvěřitelné tohle odpojit, jít do hajzlu a jedem. To je hrozný, viď, tyve, jako tam, jako čekat, vole, to můžu pustit ráno a abych mohl večer streamovat, vole, Daisy. A pak tě to za 2 hodiny přestane bavit. Tak si řekneš, OK, tak na to seru. Vypnu to, no, a pak už to, vole, za ten den se nezahraješ. Jak to, že se takhle, ale ten můj tým sesypal úplně. Looking safe? Ne, to vůbec nevypadá safe. No, pojď. Spadnul, vole, Haaland. Jak, vole, můžou být rychlejší ty obránci než, vole, Dembele, jeden z nejrychlejších hráčů. Ale tady taky hrozně stupidně udělaný, že ty obránci prostě mají nějaký mega boost a dokážou hrozně rychle doběhnout z toho útočícího hráče. Koukej, ten prostě nemá šanci. Ten Watkins teď. Nic. Zase jsem to měl, nebo zase, předtím jsem to neměl dobře rozehraný, ale tohle bylo dobře rozehraný. Týpek neměl vůbec žádný šance, najednou jsem se, já nevím, co se stalo, ale... Jestli už jsem to viděl v kapse.
Tam to vůbec nemělo být. On jako udělal dobře ty útoky, jako ty góly, který dal, byly dobrý, to. A. Tak teď si dá další gól. Až teda na ten první, ten byl hodně zvláštní. Ale jinak ty další dva, ty byly dobrý. A je to přeplácený v tom středu. Byla chyba tohle, co udělal. Zasekávačky vůbec neplatí. Tak asi všechno do útoku a buď dostaneme další dva góly, nebo ty dva dáme, no. Asi se víc přikláním k té první variantě. Penaltička. Chytíme, v pohodě. Míčkočko. No tak dáme pak ještě asi jeden zápas a pokud to Daisy nebude, jako já nebudu v 11 začínat s Daisy, protože vole, na to, víš co, tady má cenu. A jako do 3 do rána hrá nebudu. Ne, já už tíčka hrá nebudu, to mě jako zase tak jako nebaví. Sám ještě jeden zápas a asi pravděpodobně to vypnu. Jsem měl prostě hrát tamto Armory Forger, akorát, že to fakt asi tak dobrý nebylo. Jako potenciál to má, ale... Jsem vole týpek zblokoval, ani neví jak. Ale uvidíme. Já jsem se těšil na Daisy, že jo. Ale ne na autíčka, ani na tohle. Jako tohle mě baví, ale je taková výplň. Vím, že prostě pak už je to zase taky. Člověk neví, co tam má dělat. Teď teda nevím, co tam mám dělat vůbec, jo, protože jsem to fakt dlouho nehrál, ale stejně. Holomajzna. On vole nedá gól ani... Ach jo. Tam vole úplně před prázdnou bránou. No, první poločas jsem byl jako v pohodě, ale ten druhý jsem tam úplně nějak vyhořel. Páně se kouknem, ale před ním jsme byli 16. o půli nějak, jo, počkej ty vole. Teď budeme, vole, to asi můžu rovnou vypnout, po co. 10. ty vole. 10. Odpojit. Ale fakt píčovina. Připojit. Jo, já vím, čím to bylo, proč prohráváme. To je celou dobu. To je prostě tím, že jde game plan. Takže mi tady chybí stěžejný hráč, ty vole, já to nevím ani vyslovit. Teď kde ho najdu? Myslím, že to je seřazený podle ratingu, nebo? Podle čeho je to seřazený? Ani nevím, jak se jmenuje. What's the bell? Tu šameny vlastně. Ty vole, dá se tady nějak, hele, tady. Overall rating, no tenhle vole, protože tenhle hráč mi tady sedí. No to je takový rozdíl, tady není jeden rating. Ne, já mám nutkání se koukat na to Daisy.
ty čičo. No. Chtěl zastřílet v Rastu, vole, raidli baseku, ale tak tam už to nevadí, tam je konec, tam je vibe. Taky za, no, ve čtvrtek. A... Stejně jsem chtěl hrát víc, jakoby to Daisy, no. Který teda. Se nedopadlo. Ale tak tohle týpka musíme porazit, že jo, protože má, vole, 30x horší tým. Bo ne 30x, ale má horší, že jo. Má jako dobrý, ale ne tak dobrý jako já. Tam ty byli vyrovnaný všichni. A mě porazili. A jestli tohle neporazím, tak jsem fakt ultra lama. Bordel samej tady. Zero. Chcel docela cígo, ty vole. Ale nedám, nemám. Jsi dobrý. Oj, oj. Mě se prostě odráží divně ty balóny docela, no. Ale prostě holomajzna. Jak to mohlo projít, ty vole, co vy tam, na co tam čumíte? There's a real tenacity about their defensive play and it's up close and personal. Gets away from his opponents. Incoming cross. When it's delivered early like that, defenders... To vole podskočí nebo co tam udělal? Well, the counter-attack will come to nothing because that is an errant touch. Did he that because... No, pojď, yes, výborně. Now it's Neymar. Ježiši, co bylo? Ach jo. A no, dobrý. Výborný, opravdu. No, z půl metru se trefím do brány, jo. Is all based on fine margins and the timing of his run then was well that has certainly made things interesting. Pizarro. Aquame. Gerard. That's a good run down the left. Takže Stevie a pojďme, pojďme kluci. Tady bude volnej do Dembele. To rozběhne a zase centr a tamhle si nabíhá krásně Haaland. A nevím, jestli musíš ještě počkat s tou střelou, aby to prostě vystřelil trošku později, kdy má ten balon níž, aby to šlo níž. Nevím. Asi jo, si myslím, že tak to je udělaný. Musíš si správně načasovat tu střelu, nebo tu hlavičku. Se. Ale tak tam nekoukej, Neymare, vole. Ale on hrozně lehce přijdou. Ale vždycky, jakože stačí ho jakoby doběhnout a on mu hned ten balon sebere. Dobrý, zvládl to. Oj. Se centr. Máme jsou tady trošku zase přehnaní. Přehnaní. Vole, zase mluvím jak tatar, vole.
And they're quick to get it back. Oh, it's opened up for him. Troy, real chance. Vychytí všechno. Já ho tady budu tlačit a on mi vole se pak dostane do jednoho protiútoku a dá mi gól. To je klasika. Ještě bojuj. To bylo hrozný, no on dělal úplně to samý. Byl ucpaný samozřejmě, nevím proč jsme tam šli. Byl faul nebo ne? Nebyl prej. Jestli jak mu to vrátíme, aby náhodou, vole. Jo, a koukej, jakou chybu jsem tady proved. Dobrý. To taky nemělo být, to mělo být volená. Asi špatně to mířím, nebo určuju směr nahrávek teda. To je hrozný. Nemím obejít hráče, no, abych... No, protože udělal obrovský chybu, tak dávám gól, ano, ale jinak bych si neškrt. To člověk nemá ani radost z takovýchhle gólů. Cruzeiro have a couple of goals without reply. It's 2-0. Well, at 1-0 this contest was still nicely poised, but now it's 2. Nice. Winning belief one way, losing feeling the other. Tak ještě jeden bochánek. Já jsem moc vysoko. Just couldn't turn it in. Well, this is simple. The supply is to be admired. The defending is to be admonished. I konec. A i minulý zápas, první poločas byl naprosto s přehledem. A pak se to sesypalo, takže teď očekávám podobný průběh. Gabriel Barbosa na Rabiota, tady Leo Messi. Dobrý, máme ho. Mají všichni mají Messiho, že jo, protože vole, jak přestoupil do Inter Milan, tak oni, teda do Inter Milan, do Inter Miami. Tak to tady vole dávají každému zadarmo. Ne, já jsem to uteklo. Hra asi možná moc komplikovaně taky, vole. Jo, byl zajímavý. A zase taková chyba. A já se netrefím do brány, vole. Z takovýto vzdálenosti. OK. Hm.
Defenders on the back foot. Ready. Hit him. Neymar, and here's the chance to counter. Foot in. Jsi zrašná holomajzna. Co jsi tam dělal? On si nechá ten balón vole projet kolem sebe. A na něj kouká a... Já jsem se, že uděláš tu tvrdou střelu, ale... To asi špatně zmáčklu. Koukej, co dělá za chyby. Counter could be on here. Público presente na partida de hoje. 71,649 espectadores. Espectadores. Nevím, kolik je tady diváků, neumím španělsky, nebo to je vlastně portugalsky. Dobře, Johane. Je to trápení Puršinu tohle, vole. Že se na to nemusíš koukat. Foul. No. Pojď, ještě, Dembele, no. Tyhle. Ne, nestřílej, to je strašný. Tam bokem na monitoru, no, dej to pryč, prosím tě, dej to úplně, minimalizuj to, úplně jako, dej to fakt pryč. To je strašný, to je holomajzna. A jenom tady toho týpka porazím, protože má na hovno tým a je to možná lama, no. Spíš je to větší lama než já. To je taky hrozný, no. To nechceš, chceš slyšet ani vidět. Koukej, dá mi góla. Jednou se dostane do útoku, ne. Hrozný, to je strašná kopana. To není možný, jako. To fakt není možný, tohle nedát, jako. Má 100% šance. Ach jo. Ještě, že ten gól jako nějak nutně nepotřebuju. Ale kdybych ho nutně potřeboval, tak to bych jako nebyl úplně šťastný. No, co teď, víš? Krásně, jsem to vyřešil úplně brilantně. Strašný, offside neplatí. Pryč už. Už to nechci hrát prostě, fakt ne. To je utrpení, jako to, co já tady předvádím. Hernández, Johan Cruyff. A narvi to, ty vole. On tam jde hlavičkou. Ach jo. Tohle byl zápas, který bych asi měl vyhrát 5-0 a já jsem rád, že jsem dal ty vole nějaký dva šmudly. No tak to neposlouchej, ty to nemusíš taky poslouchat, nikdo nenutí. Ty tak koukej, co já nedám. Já bej tebou, jak to ani neposlouchám. Já se slyším velmi dobře. Bude konec, hurá.
acres of space out wide. Jo, určitě. Ale do toho sklepa by ses nevešel, tam je takových krámů, že... Ne, my jsme dali gól, tyhle, neuvěřitelný, opravdu. Kdo by to byl čekal? Pak na tohle musíme být pyšní, no, na takovýhle vítězství. Jo. A teď jsi tam měl co Neymare, vole, jsi tam jako koukal na co, ty vole, on tam zase kouká, až kolem něho prolítne ten balón. Dobrý. Takže to byl fotbal a... Jako, něco stačilo asi, no. And deservedly so. So what do you take away from it all, Jim? Cruzeiro kept such a high defensive line and squeezed the game with really good pressure on the ball and it made the big difference. It helped them to control. I football bomba hra. Fuck bomba. Tak. Jak se tady dělá? Pravý video? Daisy, to Daisy, uložit. A tady musíme dát vlastnosti. Tohle. Tak jo, ještě zkusíme. Ne, to jdem hrát Daisy. My jsme se tam dostali. Oho. Southeast Wilderness. Kde to jsme? Jste dobrý, že se nemůžeš jako spavnout, kde chceš. Teď mi řekni, kde jsem. A to jako nevím, jo, třeba, nebo? Hustý? PvP, jo. A to by mělo být všude, ne? Toxic zone. Tady je toxic zone. Já jsem tady, ok, staroje. Save zone extract. Ok, extract. Aircraft trader. Black market. Uvím, jak to tady mají udělaný. Čekaj, ještě se tady dáme tohle. Jsem tady, tak my jdeme asi na staré, že jo? Tady, na Dčko. All visible, aha, ono to nefunguje, takže mi to k hovnu. Takže nevím, kam jdu. No víš, tak to může vypnout stream. Tak kudy se hýbe ten panáček, by mě zajímalo. Tam nějaký město, to by mohla být ta dolina, teoreticky. Tady karambit knife, ty vole, jako. Vždy klik je na... OK.
Stan zjebe, co? Co tady píšeš ty? Takže my jdeme správně, takže my půjdeme nějak tímhle směrem. Jako vůbec mi tahle město, netankuje, my jdeme rovnou do Starové. Tady vole, co bych tady měl, jako jídlo, no, bych tady mohl najít, no, ale. Vole, jaký Polák tady píše. Co mám za boty, vole, že to tak divně, vole, šmajdá. On jako je konec konců ten lepotůček nevypadá špatně, ty vole, na to, že je to 10 let starý. Ale to jako 10 let starý úplně nebude, ale. Že oni měnili ten engine někdy v půlce vývoje, ale. Myslím, že ta militárka bude asi zabraná. A já jsem jako unavený, no, takže já to jako stejně nedlouho nevidím kuršinu. Vidím, že jakmile umřu, tak půjdu spát. Mně se chce fakt spát nějak najednou. Bych chtěl ten kompas. Máme kompas. Takže my chceme Starové, což je ode mě. Jaký jeho západ, no, SV, OK. Hustě. Vole, ale ta hra jde nějak dobře najednou, zatím teda. Že nemám ty stutters, prostě ty škuby malinký. Totiž nějak měnil nastavení, takže možná jsem to vyřešil, ale já si myslím, že jakmile budu někde v nějakým místě, kde bude víc objektů, třeba zombíků a tak se to bude sekat, nebo bude to dělat ten ty škuby, já nevím, jak se to řekne český starter, ale prostě to jsou takový minilagy, že jo. Tady se většinou právě stávají, když se propadnou FPSka. Nevím, proč se to tak děje, jako. Já teď byl trošku. Docítil. Spadlo asi o 8 FPS a... Přitom na konzoli to není, ty vole. Rád SV, i když teď už spíš 2TV. Já jsem zkoušel dneska umělou inteligenci s Blenderem, ale fungovalo to úplně. Nějaký jednoduchý objekt ti to udělá, ale asi něco složitějšího ti to neudělá. Nebo spíš to neumím použít. Hele, Starové military, jo, to si pamatujem, to je tady vlastně za touhle stodolou, nebo co? Jo, to je tady přímo. Tak pojď, zombíku. No pojď. Andy. Buď nějak rozumně nastavený, já potřebuji ten baťoch
Neponíčený. Cože? Jak jsem vyskočil, zajímavě. Ten bať, otoč se ke mně. Jo, dobrý, já potřebuji ten baťoch. Ty nemáš nic, co bych chtěl, že tebe můžeme zrubat. Ty vole. Jdeme se zavázati. Takže ten... Jo, damage, dobrý, dá se to použít. Dobrý. To je, co nejde ani lootnout, vole. Maska. Ničená. MC. Jo, tak pojď zombíku. Debilní nůž, mi se vůbec nelíbí. Jsou další, než se sem dostane, no tak počkáme, no. Když tak to oběhní. Když jsi trouba, ty vole. No, to ti to trvalo, ale. Hej. Dobrý. Teď můžeš. Máš čepičku, to bych si vzal, jestli ti to nevá. Si vezmeme, no ty jsme fešný. My jsme to ještě nebyli. Tady byl asi všude, je to vylucený, že jo, no. Tady je velký hovno. Tady vlastně nic není. Tam je nějaký... A ten má helmu. No, ty ses tam nějak zase, chlapče. Ajajaj. Dobrý, nesmíme spadnout. Helma se mi hodí, jo? Nepůjdem šlapu. Dobrý. Jídlo nemáte. Bylo rychlé, že? Přišel týpek. Ani jsem nic neslyšel, prostě jenom you are dead. Alright, alright. Tak jo, I'm dead. Černo, jdeme na balotu. For sure. Vím si nota kolu a... A jdeme. Jo, jste mi dali jako šitíči, vole, tak to máš úplný hovno. Aha. Tak to třeba nějakou zbraň asi, nějakou sekirku nebo něco. Jsme jen nahatý v trenkách, ty vole. Čekaj, jak... A na bol... OK, tamhle týpek. Hele, nestřílej. Hello. I guess you are not friendly, right? You are trying to aim at me.
Well, you can try it. He tried. Čurák. Jsme prakticky na stejném místě. Tak jestli ti pomůže to, že si ze mě vezmeš jednu bandáž a šitíčko, tak proč ne? Jako, no, tak jako, jestli ti za to stojí, já tady vypiju tu Sprite, aby vole náhodou, kdybys mě chtěl zase zabít znova. No, tím tady moc nejsou jakoby přátelští. Ty vole. Kuršinu. Já nevím, jestli vidět ta studala, ale tamhle jsem umřel, jo, tamhle ta studala, tam jsem umřel. Čekaj, hle, u těchhle bývají třeba nějaký baťohy. Říkám před... ty vole, hele. S nábojema... Co to má za informace tady? Čekaj, takhle. Rameno. Patička, a už se můžeme bránit, vole. Teď můžeme přepadnout toho týpka a vymlátit z něj duši, ale... Ale to neuděláme. To jsme hodný. My půjdeme na letiště Balota. Už jsme tady myslím, že už začíná, ne? Něco. A budeme doufat, že najdeme nějakou zbraň. Jsou vláčky. Ještě poběžíme podél pobřeží. Jak jsou tady, vole, nějaký safe zone? Tady je safe zone, jo? Není to... OK, takže to je jinak, tady to není na té zelené hoře. Tamhle týpek. Od křovíčka ke křovíčku. Může být on, ne? Zase přelez a běží dál, viď? You suck! tak ne. Kokot. Byl to ten stejný hajzl. Saus, no tak vlastně se potkáme, ale zase tady, že? Co jsme? Hele. Pipsi kola. Jak to, že jsem neslyšel, to mi dalo asi přímo do hlavy, že neslyšíš ani ten výstřel, jo? Všechno, vole, ale to. Všechno sežrá a vypít, ať ze mě fakt nemá nic. Zmrt. A to ani neukazuje, do koho zabil, aha. Víš tam, co to byl za blesk divnej. Sežereme špagety a zjistíme teda, s tím, kde jsme. Ale já si myslím, že jsme furt... Hele, teď jsme dokonce ještě líp. Takže to zase potkáme, že jo? Protože tamhle je ten vlak.
Zrůj se tady na té balotě. Týpek. Ta bouřka vypadá divně teda. Co je tohle? Construction light, aha. Možná to uděláme jinak, možná ho necháme mu tenhle začátek a my si skočíme jakoby víc dozadu. Já teda nevím, jak tady vypadá ta balota, protože mi přijde, že na každém serveru ji mají udělanou jinak. A tady jsou nějaký bunkry. Bouřka. Zombík, jasně. Hele, pistol. Už to jede. Hele, vyskoč tam. Už nejde na tu dvojku. Říct, proč to nejde dát na tu... A už po mě střílí, vole, zase ten trouba, no. A proč to nešlo, vole, dát na ten... Pičera. Já jsem toho majáku. Ne, to jsme jinde. Jsme úplně jinde, jsme za černým. Rybářský prut. Jdem si chytit nějakou rybu. Ať my nemáme čím vykuchat. Co divný. Ale taky hodně divný, ale bouřka a tady neprší. A jakoby to počasí jinak jakoby na každém serveru, že to může mít nějak namódovaný. To je tady takový zvláštní. Tam jaký bačůžek. Dal si tu limču. A tamhle jsou ty blesky. Dej si to na... To se nemůže dát na rameno, ale ten... Nemůže si to dát na rameno. No to je jedno, já nechci rybářský prut. I když těm by se dal možná něco umlátit, že jo? Okej, čekal jsem od toho asi víc. Třikrát za sebou zabil ten stejný týpek. Není nějaká militárka. Tady je, no. Ale to je, tam je tak jeden stan, ty vole. Že i v takové shit militarce, jak jsem byl předtím v tom staroje nebo kde, že tam vole potkám týpka. A nikdo se s tebou nebaví prostě, ty vole, já si s ním chci jako popovídat. A nikdo není friendly, vůbec se s tebou nebaví, prostě vole nasrat, zastřelím tě. Je mi jedno, že jsi teď začal a nic nemáš, jako já to chápu. Jo, mohu bych být potenciálně nebezpečný. Počkej, má ta bunda, vole, nějaký... Počkej, to nemá žádný sloty? Aha, okej. Okay. Bunny head. Já slyším furt takový praskání a mě to evokuje radiaci z rastu.
Teď furt mám pocit, jako kdybych měl radiaci. No nic, ale já jsem unavený. Takže kuršinu vole, jedna smrt a končím. Co je tohle? Není nic, to je jenom vole nějaká textura, to není žádný item. Což bude, jakmile doběhnu do té militárky. To počasí je hrozně divný, proč jsou tady blesky takový fakt jako hrozně divný. Ten už je za play, hele. Mám fishing rod, ne vlastně, jo mám ho furt v ruce. V Rastu byli komunikativnější. Nebo i v tom vlastně DayZ, co jsme hráli před chvílí. O, před chvílí. Tohle šmení nebudu tady většinou úplný hovno. Čekej, kam to vede? Potřebuju takovej spíš southwest, jo? No, spíš west. Tolik takhle, asi bych měl jít, tam je ta militárka. No uvidíme, zítra, když tak bychom šli na ten server, kde jsme to hráli předtím, protože ten mi vyhovoval, ten byl jako dobrý. Ten Sunnyvale. Tam byly všechny nějak jako dobrý módy, co mě bavily. To je ona, to je tahle militárka, ale ne, tady něco, hele. Myslím, že až to tak nějak vyloutím, tak mě přijde někdo zabít. A jsou tady, co, dva stany. Bude úplný hovno, že jo? Hovno. Hovno. Jo, je tu přesně, co jsem říkal. A bacha, tady ještě jsou na záchodech. Tam by mohlo být hovno ve skutečnosti. Ale... Ne, tady někdo musel být, že jo, tak... Co pak, Číčo, co tady hledáš furt? No? Hele, kalhoty, ty ještě nemám. Ne, já mám cože? Jako, vole, máš trinky a ty mají 8 slotů, jo, okay, tak bude mít ty trinky, jo. Jsou aspoň vole jako nový. Tak kam budeme? A tady je to taky úplně jiný. A prší, hurá, budeme mokrý. A umřeme zimou. Na benzínku. Tam v tom serveru, co jsme hráli, tak tady byla hrozná zácpa aut. To je hustý, jak si člověk neuvědomuje, jak jakoby každý ten server to má jinak a už vůbec nevím, jak by vypadala jakoby ta vanila. A jít z kuršinu, hele, sorry, já jsem fakt unavený, já to balím už teď. No vidíš, tak máš co dělat, já to tady balím, disconnect, exit, hele, tak jo, dobrou noc, já stejně stávám docela brzo a jsem unavený, takže se měj, a ať to, no, nemaj zač, tak čau.